Hodně zdraví, hodně štěstí, ať se vám daří, ať jste plná rodinou, přáteli, hodně zdravíčka, hlavně taková. Víš, to je krásná. Já mám strašně ráda slunečnice. Takto vřele s úsměvem na tváři a velkým optimismem vítala paní Vlasta Julínková gratulanty, kteří jí přišli poblahopřát k významnému jubileu. Od každého chtěla popřát jen zdraví, protože vše ostatní se dá prý koupit. Tato maminka, babička, prababička v těchto dnech oslavuje neuvěřitelných 100 let. A kdo by si myslel, že ženě energie chybí, mýlí se. Paní Vlasta byla středem pozornosti a neustále si se všemi povídala a vzpomínala na různé životní příběhy. Já mám 11 pravnuků a 6 vnuků. No, je toho hodně, no ale všecko mě to těší. Všecko mě to potěší. Takže já jsem ráda, když někdo za mnou přijde. Paní Vlasta až do minulého roku žila doma sama. Nyní bydlí v domově Luna na Šumbarku, ale stále se s tím nemůže ještě dobře vyrovnat. Doma bylo doma. Já nemůžu říct, že se mi nelíbí, ale není to ono. Co nadělám? Nic. Rodina jí připravila krásnou oslavu, aby měla jejich maminka a babička krásné vzpomínky. Měla jsem tam plno vnoučat. Až z Rakovníka přijela vnučka, kterou jsem kdysi jako maličkou opatrovala. Tak jsem měla strašnou radost. Oslavenkyně se těší poměrně dobrému zdraví i díky tomu, že jí stále chutná. Víte, co mám nejradši? Kroupičku. Potřepanou s máslem hodně a posypanou čokoládou. To mám nejradši. To je svatební fotografie paní Vlasty a jejího manžela. Bohužel její muž zemřel v pouhých 49 letech. Žena se o své 3 děti starala sama a už nikdy se znova neprovdala. Měla však pěkný život. Pracovala v mateřské škole v Karviné, v dětském domově a pak dlouhá léta v Havířovské knihovně. A jaký je recept na dlouhověkost? To víte, v tom věku už asi něco přibyde, ale snaží se na to nemyslet a vždycky říká, to se nějak převalí. Když je nějaká nehoda, to se nějak převalí. Jediné, co má veliké přání, ale bohužel to se jí nesplní, postavit se na vlastní nohy nebo aspoň na ty berle, ale co má přání, tak naslouchadlo, aby lépe slyšela tu televizi, aby nerušila sousedku. Jinak recept, já nevím, být veselý, nedělat si z ničeho velké problémy a mít kolem sebe dobré lidi. Z paní Jelínkové má radost i celý domov. Jak jste sami viděli, tak paní Jelínková je velice veselá, velmi vitální na svůj věk, velice společenská, komunikativní, takže hlavně v tomto věku hlavně zdraví, no a do té další 100, ať se tedy ve zdraví dožije těch 200, no, protože opravdu ta vitalita je záviděníhodná u ní.